seš, ty vole, a říkám si, kurva noha, ty vole, ona mi to vrátí. A normálně ona za mnou přišla a povídá, já jsem zkoušel ten hodin, a já chtěla zkusit pervitin, a já, hele, fakt jo, já to někdy zkusím, říkám, tak už to děvče, než aby si to zkusil nějakého debila, tak jsem zavolal tu stínou stránku, protože toho tam taky dost a že by taky prolezl hledat, a říkám, tak si to zkusíš aspoň od jednoho, kterého se bojí, protože ten byl v cizinecké legii, toho by nikdo neomrdal. A takže jsem jí přivez a samozřejmě jsem takový fouk, ale ona se foukla, a to nic není. No to neměla říkat, tak to ještě jednou. Ty vole, 2 dny jsme prcali předtím a to už jsem toho měl dost, jo. A ten třetí den teda jsem řekl, vole, buď to vzdám, anebo zašvindluju. No tak jsem řekl, ty vole, český pepík, abys bude utíkat, to ne. Zavolal jsem kámošovi jedno šmoulí oko, a to mám ručky na tom hrání, víš, stojí za hovno. Tak to rozsekáš, stojí to 501, to je 100, to je 130 za jedno hledání, když to dobrý, potom je to lepší. Jo, že když stojí za hovno, ti to spraví. Nesmíš to udělat jako já. Vždycky říkám klukům, když jim radím, kluci, když jdete na hajzl, chcát a jste tak ožralí, že necítíte, že jdete čuráka, se vysrte na mrdání, to chce jenom hlava, ale byte ty vole o hovnech. A tu to jim vykládám, že ten táta neřekne, že mu občas nestojí čurák nebo něco, tak to musí říct někdo jiný. A potom šompan profesor, ty vole, přijde na žraný jak motika. No ty vole, sežrou škvarla, já se kajnám a jenom sežrou škvarla. A usnu jsem, ty vole, ráno povídá. A mě nevadí, že přijdu, ale já jsem si tě postavila a rajtovala jsem na to jako rána. Ty vole, za 130 mých korun na mě rajtovala, já o tom nevěděl, jako vůl a teďko ještě kdybys řekl, to je dobrý, a hovno, nekecej a hubu dole, ne, 130 v prdeli, ožrali, šukal jsem, nevím o tom, a místo, abys tu udělal maséra, jako to je v pořádku, nebo já o tom vím, tak já ještě takový blbec pravdivý. No ne, říkej, no ne, tak když to dojde, tak ti to ještě řekne s podrobnostma. Tak možná, že nějaký nešuk by byl rád, že byl Tarzan, vole. Když o tom nevíš, to jako když jí mázne soused. No, to je pravda. No a teď ale si vem 3. den a říkám, já nemůžu. Přece, jak jsem byl zvyklý, ten egoista, vole, všechno vyhraju. Tak najednou 3. den ona furt chuť a ještě potom, a ty vole, hele, šmoulí oko jedno, šup, sežral, že jsem o tom věděl ještě hovno. Jsem o tom ještě věděl hovno, jsem sežral půl, to byla chyba, to je 130 prdeli zase navíc, jako. Pánové, 10 hodin jsme na sobě rajtovali po těch 3 dnech. Do rána jsme žrali s tím kámošem, s tím Bobrem. A do 3:30 mi ještě zavolal šukáš a já právě jsem skončil. Takže když jsem na 10 hodin odečet, tak 4,5 hodiny pauza, to už si padal, to už šukáš si možný. Tak ve finále opravdu 8 hodin, ale spíš z její iniciativy, jo. Když se tě postavíš na tebe nakuchla. No, ty vole, to bylo neuvěřitelné. Ten gauč chudák, ten nemá jedno místo zprznění. A při tom posledním, to jsem poprvé v životě viděl, už jste viděli tetanický křeče, jak vypadají, ten tetanus, když končí. To zvíře to udělá úplně, ty vole, vidíš to, ten předsmrtnou stuhlost, tak to jsem viděl, já jsem pod ním mohl podběhnout, vole, jako pes z boudochu, vole, jak jsem vyšpůlila. To jsem ještě neviděl, ty vole, jako pitomej. No a pak jsem najednou zjistil, že takhle petuje, ne? Klasická hypoglykemie. Říkám, ty vole, ona, co to je, teď se začala jsem odsledovat, říkám, ježiš, ty vole, kurva, no asi něco sladkýho. Chce jednoduchý cukr, jo? Glukóza, ta trance je. No, ten C6H12 o 6 to je glukóza, akva, vlastně a glukóza nakuchnou a rovnou. Složitý cukr má hroznou dobu rozkládání. Tak volám tomu Lubošovi, ten dneska velí v okresu. Luboši, nemáš doma nějaký glukopor, protože jsme to kradli teletům normálně. Za peníze. Ono to moc nesladí, ale to sportovci to žerou. Energit je taky jenom glukopor. Energit plus nějaká máta. A on nemám zrovna. Já říkám, ty vole, med asi by taky šel, jsem jim spal med a čokoládu ze zoufalství. Já říkám, když tak za hodinu řekni, já ho tě odvezu, ty vole, tak za hodinu řekla, tak jsme jeli. Já říkám, ty pičo, teď si vzpomněl, co sebe napravila, se vezmu, že se posere na Bible, je to na mě, tak jednou jsem chtěl dělat machra, mám dílování, vole, říkal, matko vodí, padla láska, kamaráde, tak to tam, to víš, že jí to našli, to jsem říkal, nebudu jí děsit. Pánové, ale oni tam nechali přes noc, jo, napíchlí, ve finále se na ní vysrali, že ráno něco řešili, víš, notorický alkoholik, který leje, pak se takhle rozšuká, tak se div, že už neměl z čeho brát. Já byl plný špeku. Špek se tě uvolňuje při tělesné námaze až okolo hodiny nebo 3/4 hodiny, takže čím víc jsem šukal, tím líp, ale už to bylo chemický. To, že jsem se byl v prsa a pochlubil se zase až za rok. Chlapům jsem to vybil dřív, ale jí až za rok, že jsem zašvindlil. Ale prdel byla, že jim druhý den podepsala revers a domů prostě, já tady nebudu.
Já jsem říkal, no ale teď bude od ní chvíli pokoj, ty vole, potom buď týden. Druhý den byla doma, Ty vole, já jsem jí měl večer pod dekou, druhý den, ty vole, jdi mi do prdele, hned ten den. To si potom řekneš, tak teď spíš se toho začnu bát, jak si co to nemohl nažrat, tak jsem se toho začal bát, ty vole. No a pak jsme chlastali, až ona se z toho zbláznila, no já jsem to teda vystoupil víceméně včas. Ona se fakt zbláznila, odvezli do bláznictví. To se dá ověřit, já vím, že to natáčí, takže to jméno radši neřeknu, ale to je taky dobrý ESO.